Pavle, zhodnoť dnešní najíždění. Bude to hodně zajímavý. Já jsem si myslel, že byly 2 MK, a oni ne, oni byly 2 LK. To bude velký. Kontrola musí být vždycky. Máme po technických přejímkách, potom taky po slavnostním startu. Teď už čekáme jenom na první speciálku ve městě. Takže brzda levá 6, levá 8, pravá 8 gumy. Pravá do levý 7 za gumy. A 151 brzda levá 6 odmoč, dlouhá rozmalí. Váže horizont. Levá dvojka, jo. Píšky, vole. A 50, pravá 56, dlouhá na horizont. Váže pravá 7 plus. Píšky, vole, tam nedrží ten kvalt, vole. Jaký? Dvojka. Pravá 7, 300, levá 2, brzda. Ne. To nemá smysl. Do p***y. Převodovka. Ne, my máme převodovku v hajzlu. Převodovka. My mám program s jedním šroubem a je to hodně čur. Povoltačem, vyšel se. Jo, se na to, utáhni to zpátky, protože to nejde, musíme vyhodit čep. Tak je 1 ráno, my s Pavlíkem jdeme na ubytování. No jo. A kluci vyndávají po druhý převodovku. Bohužel. Kolik jde přijedeš do servisu, ne? Jsi tady měl dát časozběr, to by si čuměl, kolik dřepů jsme udělali, vole. To by bylo na tom časozběru. Převodovka ven, převodovka zpátky, převodovka ven, převodovka zpátky. Co na to mám říct? To vole. A my to museli celou noc spravovat. My jsme to dělali pro tebe. Jako můžu tě říct, že když už jsme ji po třetí vyndali, tak už jsem jako nechtělo. A pak jsme si řekli, že je nám tě líto a že do toho jdeme ještě jednou. A co? A jedeš. Máme se nejedem, vy? Neprší trochu? Masakr, bunč. Tak jsme si polepšili. Sjeli jsme asi 2 kilometry dolů, bez motoru. Ale tady zase pro změnu není vůbec žádný signál. Signál už bude to? Co? Signál? Hovno, ječko furt. Takže nejenom, že jsme měli problém s benzínem a s plovákem, To nestačilo. teď nám spadlo i rameno. Ven šroub se silem bloku na převodovku. No. Takže končíme. Nashledanou. Honzíku, ty mi děláš radost, jak hezký jíš. Konečně nějaký pořádný strávník. No správně.
Josef pije birel. Dobrý to je, čo? Konec barůmky. Smutný.